Pravidelně vás informujeme o výstavách v Muzeu Hlučínska. Jeho výstavní rok začíná a končí až v únoru. A právě slavnostní zakončení muzejní sezóny roku 2008 jsme zachytili i my. Tyto výstavy byly různě navštěvovány, samozřejmě podle zájmu. Byly to výstavy taky podle různých typů. Snažili jsme se zaujmout všechny věkové kategorie a postihnout jak oblast kultury, historie, sběratelskou oblast a tak dále. Ředitel muzea zhodnotil výstavy roku 2008, představil prezentaci výstav a fotek a přečetl vybrané, mnohdy vtipné zápisy z návštěvní knihy. V minulém roce se v Muzeu Hlučínska uskutečnilo 10 výstav. Na mnohé z nich jsme vás pozvali a připravili z nich reportáže. Mám za to, že asi nejvíc navštěvovaná byla výstava Medvídci, plyšoví mazlíčci, která se našla velkou oblibu jak u dětí, tak i u starší generace. V dalším programu slavnostního zakončení sezóny vyhlásil ředitel muzea vítěze soutěže pro základní školy poslední výstavy Radostné Vánoce o nejhezčí betlémy. Stejně jako v minulém roce se na prvním místě umístili betlémy ze základní školy ve Velkých Hošticích. Byli také vylosováni výherci soutěže Muzea Hlučínska, kteří v minulém roce navštívili všechny výstavy a jsou tak věrnými návštěvníky. Ke konci si pak všichni přítomní připili sklenkou vína či džusu na další muzejní sezónu. Co se mi obzvláště líbilo loni, tak byla to výstava od pana Obody, toho dřevořezbáře, a pak se mi líbily ještě obrazy od paní Hluchníkové z Dolního Benešova a teď ta závěrečná výstava Radostné Vánoce. To byla nádhera, jak už stromečky nazdobeny krásně, nebo i ta tabule vánoční, prostě se mi to velice líbilo. K další sezóně přeji panu řediteli a Muzeu Hlučínska, hlavně ať dobře vždycky vytipuje typ výstav, ano, a ať spoustu lidí se mu chodí neustále na to dívat, ať mají z toho radost. Poté následovala poutavá přednáška o Jižní Americe a speciálně o Peru a Incích cestovatelky Ludmily Cibulkové. Návštěvníci muzea se tak užili zajímavé odpoledne a už teď se určitě těší na další výstavy. Z Hlučína Simona Janíková.